Ahoj, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát u třetí části videa, které se jmenuje Knihy, které jsem přečetl za rok 2017. Tak, a opravdu tohle video už bude poslední, abych to stihl. Musím to stihnout do 29 minut, není možné, abych to nestihl. Takže já jsem skončil knížkou Bezbarvý cukru Tazaki a jeho léta putování. O této knížce už jsem řekl hodně informací. Další knížka Haruki Murakami, o čem mluvím, když mluvím o běhání. Tato knížka je spíše určená pro příznivce tohoto spisovatele, pro fanoušky. Ne každému se musí líbit, on tam mluví o běhání, o plavání. On třeba říká, že v průměru uběhne denně 10 km. A něco málo o jeho životě. Takže je to takové odbočení z jeho beletristické tvorby. Další knížka, Haruki Murakami po otřesech, je to knížka povídek, knížka se mi líbila. Další, Ray Bradbury, 451 stupňů Fahrenheita, kniha se mi líbila, sci-fi klasika, celkové hodnocení 90%. Další, Shirley Jackson, Dům na kopci, u této knížky jsem čekal, že se budu více bát. Tato knížka byla napsána před hodně dlouhou dobou, takže tam bylo trošku mírné zklamání. Celkově bych ji asi ohodnotil 70%. Další, Ellie Land, Mučednice, thriller, celkové hodnocení jsem dal 70%. Dále Ray Bradbury, Vždycky budeme mít Paříž, je to knížka povídek, povídky se mi líbily. Dále Anne Franková, komiksový životopis. Já komiksy nečtu, ale vyzkoušel jsem, byl jsem v knihovně a viděl jsem tu knížku tam, mně se líbila. Pěkné ilustrace i celkově zpracování, tak jsem si říkal, že bych to vyzkoušel a líbila se mi. Myslím si, že je to i vhodná knížka pro děti, tato knížka byla v dětském oddělení. Takže kdo nechce číst klasický deník, klasickou knížku, může vyzkoušet tento komiks. Dále, Ken Kesey, Vyhoďme ho z kola ven. Na tuto knížku jsem natočil samostatné video, četla se mi těžce, celkové hodnocení mi dal 70%, viděl jsem jí film, film se mi líbil více. Dále, Luboš Panda, jedna z vás, spíše román pro ženy, mě se knížka líbila. Dále, Haruki Murakami, Kafka na pobřeží, kniha se mi líbila. Dále Jeremy Bates, Paříž, katakomby. Tento autor napsal knížku La sebevrahu. O této knížce jsem už mluvil. A tato knížka také nebyla špatná. Já bych ji ohodnotil na 80%. Dále Harper Lee, Jako zabít ptáčka. Knížka se mi líbila. Dále Marek Šindelka, Únava materiálu. Knížka se mi líbila. Dále Jack Kerouac, Konečně jsem se dostal ke knížce Na cestě, spontánní román, kdy hlavní hrdina se svými kumpány cestuje napříč Amerikou a v závěru knížky po Mexiku. Takže já jsem si připadal, nebo já jsem tak uvažoval, že kdybych já tež tak cestoval jak on, takže je to taková lákavé ta nespoutanost. Ale hlavní hrdina byl svůj, měl to prostě v žilách. I ten jeho celkový charakter měl jim, nebo seznámil se s dvěmi ženami. No, takže kniha se mi líbila, jsem rád, že jsem ji přečetl. Dále je Jako Ahonen Sojčak, takže to byl opět komiks. Byl zajímavý ten komiks tím, že měl minimum textu, spíše převládaly obrázky, ale byly velmi nádherné. Knihovnice mi řekla, že na tuto knížku jsou rozporuplné názory, někomu vyhovuje, jakým způsobem je zpracovaná. Někdo upřednostňuje, nebo nevadí mu, že tam je minimum textu, a nikomu naopak vadí a radši by, kdyby toho textu bylo více. Mně se ta knížka líbila, bylo to zase něco jiného. Ilustrace jsou nádherné. Kdo má děti, myslím si, že by se to dětem mohlo líbit. Dále, první knížka od Neil Gaiman, kterou jsem přečetl, ale to napsal spolu s autorem Chris Riddle, Spáčka a vřeteno. Pohádka,
krásně ilustrovaná, takže opět jsem si to půjčil z dětského oddělení. Dále, Anita Moriani, musela jsem zemřít, žena, která prodělala klinickou smrt. A tam to potom popisuje, jak ona se odprostěla od toho těla a akoby lítala ve vzduchu a viděla všechno, jak ti lékaři zachraňují. Já jsem myslel, že tam bude i jak bude popisovat tunel, protože já jsem četl v minulosti knížku od doktora Moodyho a teď, kdyby se mi vybavil ten název Život po životě, a on té knížce dělal studie a hodně lidí vypovídalo, že prošlo tunelem. Kdežto tato autorka nic takového neprožila, ale ta knížka se mi líbila, založená na skutečných událostech, takže ona napsala potom ještě další knížky, ale jak říkám, je třeba, nebo tato knížka asi neřekne někomu, nebude se líbit tomu, kdo třeba nevěří, že je něco po smrti, tak dále. Naopak ten, kdo věří v nějaké síly, v nějaké duchovno, alespoň trošku, tak tato knížka by se mu mohla líbit, takže mně se tato kniha líbila. Dále Mary Louise Kelly, Kulka, thriller, celkově se mi líbila. Hele hele, knížka Ženy bez mužů. Autorka je známá, že moc nerozvádí ta souvětí. Mně se tato knížka líbila. Další knížka Haruki Murakami Spánek, takže novela, kratší knížka, líbila se mi. A teď to musím nalistovat. A poslední stránka a blížíme se do finále. Takashi Hirayde, Kočičí host, takže knížka pojednává o manželích, kteří oblíbí jednu kočku, a tak a knížka pojednává o kočkách, tom, jak si je oblíbili, a popisuje vztah k ním. Dále Haruki Murakami After Dark, tato knížka se mi líbila. Opět takové poučení, že důležitá je komunikace mezi lidmi. Pokud se nějak trápíme, nebo je něco nedořešené, nebo jsme se nějak odcizili, je třeba hledat příčiny, proč tomu tak je, vyzkoušet. Za zkoušku nic člověk nedá, za zeptání nic nedá. A uvidí, jak bude reagovat druhá strana. Pokud druhá strana třeba se tomu nebude chtít vyjádřit, tak aspoň člověk bude mít pocit, jak na tom je. Aspoň bude mít pocit, že proto něco udělal. Takže tato knížka se mi také líbila. Byla kratší, ale byl jsem s ní spokojený. Dále Andy Weir, Marťan, takže sci-fi. Kniha se mi celkově líbila. Obdivoval jsem na autorovi, že to měl promyšlené, že to mělo hlavu a patu. Používal tam také hodně odbornosti. A je to jeho první knížka, kterou napsal. On se zajímal o vesmír. Zase mi, že chtěl být i kosmonautem mládí, ale tomu nevyšlo a potom se rozhodl napsat tuto knížku. Byl i natočený film, já jsem film viděl. Neviděl jsem ho od začátku, takže celkově se dá říct, že se mi ta knížka líbila. Nemůžu říci, že bych si tuto knížku přečetl znovu, ale obdivoval jsem tu odbornost, kterou on do toho vložil. Další knížka Joel Chandler Harris, Rozprávky stříčka Remusa. Tuto knížku vlastně vám ukážu. Je to knížka, kterou mi půjčil kamarád Vladimír. Jsou to bajky, takže vystupuje tam králík, lišák, želva a tak dále. Takže moc pěkné příhody, co všechno se navyváděli. Vladimír má tuto knížku dlouho, četl jak byl malý, potom mi četl dceři, teď ji pročítá vnučce. A já jsem neodolal a řekl jsem mu, ať mi tuto knížku půjčí, ať si také něco přečtu. Takže
dá se říct, klasika. Pak v závěru chybí nějaké stránky, protože tato knížka už je stará, ale nevadí. A vyšel i druhý díl této knížky. Pokud nezná a třeba má někdo děti, nebo ani nemusí mít děti, ale chce si přečíst nějaké bajky, takže tato knížka by se mu mohla líbit. Tak, dále. Zdeněk Jirotka Saturnin, já jsem poprvé četl tuto knížku, humoristický román. Knížka se mi líbila stylem, humorné scény, v některých úsecích jsem se je zasmál, takže moje hodnocení je 100%. Další knížka, Justin Gardner, Loutkář. Tato knížka se mi také líbila, pojednává o muži, který navštěvuje pohřby a tam si vymýšlí, říká bludy lidem. Vypráví, že znal toho člověka, ale přitom to není pravda, nebo je to nějakým způsobem zkresleno. Tento autor tam vkládá i takové, zabývá se i vlastně stavbou slova, jeho významem, takže v určitých částech on tam říká v nějakém slově, odkud třeba pochází. Není to moc z toho, není to tam přeplněno, ale v určitých místech to je. Mně to nevadilo, on je odborník. On je profesorem, myslím, že on přednáší na univerzitě, ale už si nejsem jistý, kde. Takže tato knížka i těmi myšlenkami se mi líbila. Dále. Bulgakov, Mr. a Marketka. Magický realismus. Trošku náročnější na četbu, ale je to klasika, chtěl jsem to vyzkoušet. Do knížky bych už se znovu nepouštěl. Dále Ruta Sepetisová, Sůl moře. Takže opět kniha, která se odehrává během druhé světové války, je popisována ze čtyř různých úhlů pohledu a dojde tam k závěru, ke katastrofě, kdy se potopí loď. Takže tato knížka se mi líbila. Ruta Sepetisová opět předvedla, že umí psát. Ona napsala ještě jednu knížku. Jejíž název si už nepamatuji, ale možná, že ji někdy vyzkouším. Takže opravdu knížka V šedých tónech byla o maličko výše, na vyšší pozici, ale tato knížka také nebyla špatná. Takže kdo nezná, opět se to zakládá na skutečných událostech. Obdivoval jsem, že ona si dala skutečně práci, nastudovala si prameny, navštívila lidi z té doby, takže dala si s tím práci se zháněním materiálu. V té knize to je poznat, vyjádřila se to i doslovu o tom, takže to má můj obdiv, takže opravdu tato knižka se mi líbila. Tak, Patrick Ness, Něco víc. Od tohoto autora jsem četl pouze tuto knížku, mně se tato knížka líbila. Pojednává o chlapci, který se rozhodl ukončit život a utopí se v moři a potom on se dostane do nějakého světa. A bylo to takové napínavé, ona má čtyři části. Bylo tam takové tajemno, on tam potom potkává další hrdiny, s nimiž zažije různá dobrodružství, pokládá si řadu otázek, nějaké citáty jsem si napsal do sešitu, takže mně se tato knížka líbila, je to žánr sci-fi, spíše asi je to směřováno pro mladší osazenstvo, pro teenagery. Já plánuji ještě přečíst knížku Volání netvora, která mě láká, která má také kladné hodnocení, ale kdo nečetl knížku Něco víc a chce vyzkoušet od tohoto autora, takže já bych mu tu knížku doporučil a ještě když má rád sci-fi, takže mně se tato knížka líbila. Další knížka Miroslav Pech, Kobajnovi žáci, takže zase jsem vyzkoušel knížku od českého autora, chtěl jsem něco na odlehčení, půjčil jsem si i knihovně, je to mladý autor, už napsal nějaké knížky, takže vypráví tam o svém dětství, o své rodině, také, že bral drogy,
Je to také knížka o hudbě, protože on má rád také hudbu. Není to asi nějaký vrchol, ale ta knížka nebyla špatná. Používá tam takový, také hovorový jazyk. Taky mě zaujalo, že on tam četl věty. Říká, že tam listoval tím časopisem, tak mi to připomnělo, že já jsem tímto časopisem také listoval, když jsem byl u babičky. Kdysi, když ještě žila, také tam on popisoval, jak se dívá na televizi a tak dále. Takže běžné věci, ale líbilo se mi to. Celkově to nebyla špatná knížka. Dále. A zase mi, že jsem něco vynechal. Ano. Virginia Woolf, Jakobův pokoj. Já jsem chtěl vyzkoušet něco o této autorce. Tak jsem si půjčil knihovně tuto knížku. Upozorňuji, že tato knížka je spíše určená pro mladší čtenáře, ale pro náročnější čtenáře, protože je tam hodně myšlenek. Popravdě jsem byl rád, že jsem knížku dokončil. Byla opravdu náročná a tato autorka, když se vysloví, tak se mi naskočí pojem proud vědomí, kdy ten hlavní hrdina si klade různé otázky a o nich přemýšlí. Tak, dále. Nikolas, a teďko nevím, jak se to čte, ale píše se to Beulet, Křik, je to thriller, kdy v jednom ústavu dojde k úmrtí jednoho člověka, vyjímá se to jedna vyšetřovatelka a pátra potom, proč zemřel. Je tato knižka plná napětí, různých také zvratů, různých cest někam a závěr knížky je takový překvapivý. Takže byla to zajímavá knížka. Dále, František Hlas, Naše paní Božena Němcová. Chtěl jsem zkusit něco z té poezie, nebyla to moc dlouhá knížka, kratička, takže v básních oslavuje František Hlas Boženu Němcovou a zase mi, že tato knížka byla napsána období druhé světové války, mám ten pocit, anebo po druhé světové válce, aby posílila lidi v období, které bylo strašné, tak aby jim udělalo nějak radost v těch různých časech, aby posílilo ten národ. Tak, dále. Klaus Mann, Mephisto, klasika. Klaus Mann je nejstarším synem od Thomase Manna. Já už jsem v minulosti říkal, že jsem o Thomase Manna četl několik knih. Nejznámější je knižka Buddenbrookovi a další. Také od jeho bratra Heinricha Manna, ten napsal knížku Profesor Neřád a Klaus Mann napsal Mephisto. Vypráví o herci, který hraje v divadle. Kniha se odehrává během druhé světové války. A aby mohl hrát, aby mohl působit, aby si udržel tu pozici, tak nejdříve sympatizoval s komunistickou stranou a potom, když se už dostali Němci k moci, kdy už se vědělo, vylepovali se letáky, které už utočily na Židy, kdy už se vědělo, že Hitler se uchytil moci, tak potom se začal setkávat s různými důstojníky z nacistické strany. Takže tam je ukázáno, jak on chtěl za každou cenu si uchovat jakousi moc, nebo aby mohl hrát to divadlo. Takže musel udržovat různé styky. Takže tato knížka byla také zajímavá, líbila se mi. Tak, a blížím se pomalu k závěru.
Alois Jirásek, Filozofská historie. Knížka se mi taky líbila. Takže taková, odehrává se v Litomyšli. Je to o studentech, o jejich prvních láskách. Také vypráví, že se zúčastní povstání v roce 1848. Další knížka Haruki Murakami, Konec světa. Takže opět se mi tato knížka líbila. Celkové hodnocení 100%. Dále, a tuto knížku jsem načetl úplně naposled, ale já nevím, asi to bylo v dubnu nebo v květnu. Je to Malý princ Exupéry. Četl jsem ji podruhé, minulý rok poprvé a tenhle rok podruhé. Znovu jsem se rozhodl, že si přečtu. A poslední je to knížka Lovec hledá odpovědi. Je to knížka, kterou napsal, i když nebyla vydána klasicky na papíře, ale v elektronické formě, kterou napsal Jerry Heiter, který natáčel také knižní videa. Každý týden uveřejňoval nějakou kapitolu. Já jsem každý týden si něco přečetl. Každou kapitolu jsem si přečetl. Těch kapitol je 18 nebo 19. Takže je to knížka, on to má i na svém webu, takže kdo má zájem, může si to stáhnout a přečíst, je to volně přístupné. Jak už jsem řekl, já bych mu přál, aby se mu podařilo někdy tuto knihu vydat u nějakého nakladatelství. Je to knížka také, je tam také nějaká filozofie, vložil tam kus do sebe, takže mě to oslovilo. Takže kdo by chtěl vyzkoušet, může si knížku stáhnout a přečíst. Tak, to je všechno. Já jsem to zvládl 22 minut a jsem rád, že už jsem to dotáhl do konce. Já se s váma loučím a třeba někdy zase příště. Mějte se dobře, ahoj.